Tak jako každoročně i letos se novokněžští dobrovolní hasiči postarali o organizování slavnosti příchodu jara, pálení čarodějů. Jedním z jejich prvních počinů byla příprava hranice. Návštěva tak jako vždy v Novém Kníně byla hojná a k dobré atmosféře přispěla i hudba skupiny Flok. Starosta inženýr Havlíček pozdravil přítomné. Samozřejmě všechny vítám na tradičním pálení čarodějnic, jako vždy v Oplocence, a přeji všem, pán Bůh nám přeje, počasí je v pohodě, takže přeji všem tady hezký večer s pálením čarodějnic. V Havlíčkovici hoří ohýnek a jsou tam určitě nějaké pruty k dispozici, takže tam si můžete bustíka opéct. Takže opakuji, všechny děti pro bustíka k červenému stanu a opéci tamhle teplotu směr hasičská zbrojnice. Tak už jsem tě teda chlup, prsem si dej za chlup. Myslím tě základ, kde jsem tě rád, co ti říkám rovnou. Rovnou, jo, tady rovnou. Rovnou.